Takže jsem na další instalaci, tentokrát opět ohradník. Mám tady pomocníka. Počasí stále luxus. Takhle kdyby bylo každý den, tak asi nepotřebujeme vůbec žádný elektrárny, jenom možná na zimu, na noc. Takže tohle je zase instalace, která je tady už 6-7 let venku. Vypadalo to teď takhle, když jsem sem přijel. Jo. Ono to normálně leží asi nahoře na tom dřevě, na těch špalcích, ale prý tady bylo tuhle větrno, tak to asi spadlo. Tohle je taková specialita. Na ten panel, tenkrát panel moc nebylo k sehnání. Jo, a tohle to je prostě nějaký kus jenom z panelu, co snad někdo uříz, nebo nevím, já dobře na štítku je, že mám 205 W a 8 A a podobně. Jo, vám to ukážu takhle zblízka. Což je prostě nesmysl, jo. Tohle ten výkon to v životě mít nemělo takhle malinký, nebo nemohlo takhle malinký panel. A vím, že když jsme ho koupili, tak z toho šel nějaký hrozný nesmysl, že to jakoby bylo nepoužitelný na dobíjení vůbec 12V baterie. Takže tam došlo k nějaký úpravě. Já ho takhle otočím, doufám, že to neupadne na mě. Ještě to takhle stáhnu, ať to vidíme. Tohle je docela jako zajímavý v tom, že ten panel je vlastně upravený, jo. Kam se řekneme za chviličku víc. Takhle vypadá z této strany řešák. Jo. Nevím, jestli tenkrát to byl prostě někdo koupil nějaký panel, rozřezal ho na kusy, nebo jak to mohlo vzniknout. Ale tady krásně vidíte ty řezy veprostřed. Já to musím podržet tady. Tady tyhle ty řezy veprostřed. Ty jsem dělal já před lety. Tady to samý. Protože ty články, když byly vlastně v kuse, tak prostě dávaly hrozně malý napětí, že to opravdu nebylo použitelné. Takže já jsem je jakoby rozříznul vejpůl, jo. Všechny ty čtyři články, které tam jsou, jsem rozřízl vejpůl. A spojil jsem je tady ze zadu, takhle drátkama jakoby, jo, je to překlenovaný. S tím, abych z nich dostal prostě jiný napětí, jo. A v finále se mi z toho povedlo dostat... tohle to mělo předtím, tak kecám. Takže ve finále měl teda výkon 15 W, ale měl právě napětí jenom 4,5 V na 3,4 A, jo, to tady bylo tenkrát napsané. No a právě ze 4,5 V nic nenabijete, jo, takže proto jsme ho rozřízli a upravili. A teďkon by to mělo být poměrně o dost veselější, zkusíme si to změřit za chvilku, jo. Jenom chci ukázat ze zadu, tenkrát prostě jak jsem to rozříz, tak tady jsme to potom zadělali jenom silikonem, prostě klasický nějaký transparentní silikon, jo. A když to může od té doby, je to prostě tady venku, v tom bordelu, když to řeknu do slova, jo, v té špíně prostě válí se to, různě jste to viděli, jsem přijel, tak prostě stále to drží, jo. Silikon normálně na těch spojích drží, nic tam nezateklo, což mě teda dost překvapilo, já jsem opravdu myslel, že ten panel bude zase zlikvidovaný po těch letech, tady možná povol v tomhle rohu, ale to zase není úplně zásadní. A ten panílek opravdu se používá tímhle tím způsobem, jo? Že tady prý takhle třeba leží a takhle teda nabíjí baterky, které jsou tamhle pod tím, na ty se koukneme za chvilku. A tamhle je teda i zase nějaký ten stroj, co dává do toho ohradníku, jo, tohle je zase výběh nějaký pro koníky. Takže tímhle tím způsobem prostě panílek úplně mrňavej, ale zase využitej, jo. Prostě tenkrát fakt nebyly, byly drahý, zase se šetřilo. Já schválně zkusím změřit, doufám, že to vydrží. Jo, ještě drží. Schválně zkusím změřit, co z toho teďko leze. Jo, osobně mě to fakt zajímá, ale chtěl bych to změřit zase nějak na sluníčku. A nevím, jak to tou jednou rukou docílit. Krucifix, no, budeme to muset nějak zkombinovat. Málo rukou a moc věcí. Máme 20 V, doufám, že myslím si, že z toho víc nepoleze. Tak. A samozřejmě ještě, jak jsem ztratil ten jeden píhák, tak o to bude složitější. Tak, spojíme a nic. No, jsem musel taky trefit. Ne. S tím ono to nemá kontakt. Už. Koukněte. 13,5 V a to jsme otočený od slunce úplně, jo. Takže to je docela super.
fakt nechápu, že to funguje. Já bych to chtěl změřit, když na to bude svítit, ale jak to udělat? Aha, já už vím. Tady vytáhneme drát, ono to je zaseklý pod tím dřevem. Koukněte, už to bude veselější. Aha. Takže, takhle si ho opřem fešáka nějak a zkusíme ho změřit znova. Tentokrát už s tím sluníčkem v zádech. Nebo teda vepředu, opačně, tak. Máme bordílek. Mě to totiž fakt hrozně zajímá, nevím jestli vás, ale mě docela jo, protože když vemu, že ten panel prostě je tady tolik let a stále funkční, tak mě zajímá, co by z toho mohlo teďkonec prostě za napětí. Jasný, že proud nezměříme, ale když tam nějaký napětí bude, tak ty proudy taky se tam nějaký ukážou. Tak co? Musím se trefit na nějaký... No, to nemá kontakt stále. Tohle video bude opravdu kvalita zase. Mně se daří poslední dobou, to vám budu povídat. Tak jak jsem si s tím hrál, tak samozřejmě to z těch drátů upadlo, takže jsem to aspoň mohl takhle krásně připravit. A změříme si to pořádně. Jo, takže připojíme vzadu a už nám to ukazuje nějakých téměř 15 voltů. To zkusím ještě posunout mimo. Jo, takže krásných téměř 15 voltů, což je úplně ideální k té baterce zase, když to vezmeme. Že jí to nepřebije, jo. Je to napojení na louhovky, ty si za chvíličku ukážem. Takže krásně to ty louhovky udržuje nabitý a běží nám na to i ten ohradník elektrický, jo. Prostě nechápu po těch letech zase v tomhletom stavu a funguje. Parádní, jo. Já schválně zkusím změřit možná i ty proudy, uvidím, jestli se mi to povede tady nějak namotat, že by se vám to mohlo líbit, že bychom se koukli, co nám z toho leze. Já mám s sebou měřák. Uvidíme, jestli se mi to povede sešroubovat. Tak, jsem zpátky. Trošku jsem tu s tím bojoval, abych to nějak narafičil, aby jsme si tam mohli něco změřit. Takže paní, jak jsem si takhle ustalil. Tady vzadu jsem zapojil takovýhle měřáček. A on teda teď ukazuje, jo, 1-2 W, to je prostě, je to Čína. Ale zajímavý je, že teda ten panel dává opravdu nějakých 14,6 V, teď ho trošku zastíním. Nic se nezměnilo, co teď? To je zajímavý. Jo, tak ono to bylo nějaký zaseklý. Takže teď už ukazuje 11, z toho vylezu, 14, zastíním. 10, jo, teď už ukazuje. Ono je to taky nějaký minimální spouštěcí napětí tady tohohle měřáčku, jo, to je prostě nějaký měřáček z Číny, ale lepší než nic. Já jsem chtěl ukázat, že ten panel i takhle něco dává, jo, v tomhletom stavu po těch letech. Takže teď to narafičený, zkusím tam k tomu připojit na ten drát a koukněte. 7, 8, 9. Jo, je to sice zůru nohama, to zkusím takhle. Je to vidět. Prostě z toho panul do nějakých 9, téměř 10 W. A to zase ještě nemáme ideální podmínky, jo. Což je prostě úžasný. Když je to prostě takováhle stará potvora. Že to ještě něco dává. Což by mělo, že jo, ty panely vydržej, ale že i v těchto těch podmínkách, jo, nějakých 9 W to dá. Už to nebudu víc trápit, ještě to pak musím se smontovat. Takže je zajímavý, že jakýhle panílek takhle upravený, jo, a nechá se z něj potom krásně to napájet. V podstatě ty články, že jo, když se člověk podívá, není to nic zásadního. Já teď si tady vezu nějaký domů, co jsem dneska sehnal. Skválně se koukneme, jenom na rychlo, o tom natočím video zvlášť, a mě zajímá ta velikost. Jo, tak ty jsou menší vodost. Jo, tyhle ty si pak něco, já je musím taky otestovat a tak, ale jenom, že mě to zaujalo, ta velikost. Každopádně, tady ta instalace teda tímhle tím způsobem funguje, já ještě změřím
jak je na tom ta baterka. Podívejte se, v jakém je to stavu, jo. Tady je to prostě schovaný pod kýblem. A jsou to zase ty starý známý louhovky, který používám i já doma. Prostě úplně mazec. Jo, prej před pár lety, že do nich někdo dolil snad vodu, destilku. Tak jsem si říkal, v jakém asi budou stavu. Jsem na to docela zvědavý. Asi máme měřák. A uvidíme, co nám z toho vyleze. Škoda toho pícháku, co mě z toho měřáku upadl. Tak. Jeden. Druhej. Podívejte se. 13,5 V. 13,53. To je mazec. Prostě baterky. Styl jak Metuzalem, ty už byly prostě tenkrát starý. Nevím, jestli tam najdeme nějaký štítek, tady asi něco bude pod tím, ale prostě držej, jo. Připojí se k tomu ten panel, když jste viděli, že to bylo i upadlý, jo. Ten, jak tady vysel, ten jeden drát tam nedržel už. A stejně ty baterky jsou prostě nabitý. To je výhoda těch louhovek, jo. Když to srovnáme třeba s olovem a podobně, ti prostě v mrazu umřou. Tady ty louhovky, těm je to jedno. Tady máme nějaký štítek, já se k tomu zkusím dobrat tady tím bordelem. Ale to zmrzlý. Tak co to tam je? 5 kpl 70, co to znamená? Nikl-kadmiová baterie od Ferraku. Takže by to bylo jenom 5 ampér hodin. To se mi zdá hrozně málo. A na 70, když 70 by to mohly být. Ono je to tamhle ze zhora. Ale tam prd vidět. Tady je to vidět. Hele, kouknem. Jo, takže opravdu. KPL70P. To znamená, že to jsou takovýhle krásné baterky. 70 ampér hodin, jo. To se mi vůbec nechce věřit na tu velikost. No ale asi jo. Asi jo. Nevím, možná mi někdo tak poradí. Já zase takový odborník nejsem. Každopádně vidíte, že i v tomhletom stavu ty baterky fungují, jo. Jsou nabitý, to je vidět, jo, že mají vody dost. Vždycky se to pozná, jo, že když je to nabitý, tak to je nahoře, když vypití, tak dole. To už jsme si říkali, takže baterka normálně funkční. Tady ten panínak taky a takhle to tady spolu kamarádi venku už opravdu minimálně 6 let. Spíš si myslím, že 7, protože jsme to dělali snad stejný rok jako ty popraskané panely. Tak, tady začalo ukrutně foukat ledový vítr, teď to zase trošku přestalo. Nic, já to jdu poskládat, zapojit, aby to tady v klidu chodilo dál. A zase vám něco natočím, ale někdy příště. Mějte se.